Kvůli jednomu mýtu drží lidé v Česku zděděné byty roky prázdna. Platí energie, pojistku a daň a čekají na termín, který se jich vůbec netýká. Ten mýtus zní: zděděnou nemovitost musíš vlastnit 10 let, jinak z prodeje zaplatíš daň z příjmu. A teď pravda, kterou nezná ani spousta lidí, co se v realitách pohybují. Do toho časového testu se počítá i doba, po kterou nemovitost vlastnil ten, po kom dědíte. Pokud jde o přímou linii, tedy rodiče, prarodiče nebo manžela, jejich roky se přičítají k vašim. Řeknu to úplně konkrétně. Maminka koupila byt v roce 98. Vlastnila ho 27 let. Vy ho zdědíte a prodáte klidně měsíc po ukončení dědického řízení. Daň z příjmu 0. Těch maminčiných 27 let se počítá vám. Takže zatímco vy čekáte 10 let, protože vám to poradil soused, stát po vás celou dobu nic nechce. Jediné, co roste, jsou vaše náklady na prázdný byt. 60 000 ročně, které platíte kvůli mýtu. A pro pořádek jsou situace, kdy se daň řeší. Třeba když zůstavitel vlastnil nemovitost krátce, ale i tehdy se daní jen rozdíl proti hodnotě z dědického řízení a odečítají se náklady, včetně provize makléře. Takže než začnete čekat 10 let, zjistěte si, jestli vůbec máte na co. Pokud chcete rozumět tomu, jak to s daněmi u zděděných nemovitostí opravdu je, sledujte profil.